Čus se Šveríkem a Šveríkem z dalšího Jak vysvětšit draka v Minecraftu. Dneska bychom měli dodělat zase další quest, samozřejmě možná chytit i nějaký zase další dilupičet, i když se mi teda momentální chvíli teda zase žádný děťko neukazují na mapě, stále se mi nevím proč ukazují ty, co tam byly minule, ale tak či tak uvidíme, jak to dopadne. Dneska bychom se mohli kouknout na quest třeba tady na toho Snotlauta. Uvidíme, co to teda reálně bude. Počkej, proč najednou, počkej, locate trapper ship, počkej, když dám tohleto do háje, co se stane? Trapper ship has been spot. A pozor, další trapper shipka, takže super, teprve teď se mi to teda ukázalo teda na mapě, kam bychom teda asi nejspíš měli jít, takže to uděláme potom někdy, ale dneska teda půjdeme na tohle Snotlauta, divný jméno, co si budem. Snotlaut je úplně tady až na konci, je to v podstatě takové jakože i poslední quest, takže přemýšlím, jestli si ho spíš nenechat jako na příští videjko, když příští videjko by mělo být asi nejspíš poslední díl. Možná to asi necháme na příští díl, takže koho máme vlastně tady? Fishlexe. Takže bychom teda šli na quest od Fishlexe, to by mohlo být celkem podle mě v pohodě. Hele, Fishlex location Dragon Stables, dobře, takže půjdeme teda do stájí dračích a nevím, co bychom ráno měli udělat. Fishlex is doing his nerd thing again. Tame 7 different species of dragon. Počkej, takže to je quest pro nás, že máme chytit 7 různých druhů draků a bude to hotový, jo, mi chci říct. To si děláš legraci, ne? A potom vlastně od něj získám právě ten token. Dobře, no tak teda, jaké že byl ten quest tady od tohohle Snotlauta? Ne, reálně, co si budem, já asi teda zajdu do těch stájí, takže já dám return to Berg a zajdeme teda do stájí, abych se přesvědčil, jaký drak teda mi schází. Pojďme se na to kouknout, pojďme to spočítat a možná bychom se na ty draky teda mohli jít kouknout ještě dneska, aby jsme teda jako zjistili, kolik jich nám teda schází, jestli právě bychom to dneska nedodělali a příště bychom pokračovali v něčem jiným. Takže ano, tady tohle jsme teda ještě nedodělali, tohle jsme viděli minule v tom dílu na tom ostrově, takový ten znáček, takže tohle draka nemáme. Co on má rád? Schválně se rovnou můžeme kouknout. Mít, dobře, maso, tak to máme, to je v pohodě. Jinak mi ještě napadlo, lidi, pokud se vám bude velký líbí, určitě like, jako vždycky, protože přece jenom, jako, bylo by to fajn, kdybyste ten like tam hodili, prostě, byl bych za to strašně moc rád, takže ho tam hoďte. Tak či tak, tady jsme teda, jo hele, tak to jsou různý druhy, čušte na to, prdíka Makanda, který jsme tady měli od začátku s Makinou, tak ty byly tady, a tohle je nový druh, čušte na to, toho jsme chytili minule, a já myslel, že to jsou jedna ten samý, ale vypadají úplně jinak, no tak nice, tak máme vlastně další draka, tak super, tady tyhle dva máme teda taky komplet, takže to je taky super, nahoře mi tím pádem asi zbývá už asi jenom jeden drak, předpokládám. Ale teď jenom mi řekni, jaký. Tady ten, velký, no jasně. Takže tenhle ten drak a ten dole drak. A tohle vlastně teďko neustále používáme, že jo. Takže, jasně. No to bude ještě docela vtipný tohleto, takže dva draci mi teďko scházejí, abych je chytil. Takže bychom se na to mohli reálně dneska podívat, jestli bychom je oba dva teda dneska chytli. A vlastně bychom si mohli i objevit zbytek téhletý naší mapy, protože přece jenom já jsem od minule začal teda jako obhledávat mapu, takže by to mohlo celkem možná být v pohodě, si myslím. No, uvidíme. Bohužel nevím, jak přitáhnout nějakého draka zpátky tady do těch stájí, protože já jsem si teda draka nechal tady, takže jsem se teďko v rychlosti teda hodil creative, jo, abych když tak kdyby náhodou prostě ho měl, já jsem právě chtěl letět na tomhletom drakovi. Ne, já jsem se zase dal tady return to Berg, já jsem, tak snad mě to portne i s drakem, no uvidíme, pokud ne, tak když tak zase tam teda jako doletím, že jo, hele, uvidíme schválně, ne, nebere mě to s drakem, no to je fakt úžasný, ale pozor, Stormcutter byl vrácen zpátky do stáhy, takže v tom případě já teda beru Stormcuttera a prostě půjdeme teda oblítávat teda naší mapu už teda, jo? On už tady teda tím pádem je, tak je to super. Zajímavý, že on se jmenuje Stormcutter prostě, ale fakt jako musím říct, že je to strašně obří drák, teda jako, to je fakt skvělý. OK, tak teda vezmeme teda dráčka a vezmeme si do ruky mapu a půjdeme teda tímhletím směrem a uvidíme, kam se teda dostaneme, jo? Já jsem fakt strašně dneska zvědavý, jako jaký druhý map jako dneska najdeme, jo, nebo druhý map, chápem se, jako jak to tady prostě bude vypadat, uvidíme, jak to bude, tamhle kámo, ty kráso, tak to vypadá jako hodně hustě. Teda musím říct, že s tou mapou si museli hodně vyhrát teda, Region Found Dragon Island. Aha, dračí ostrov, co najdeme tamhle nahoře schválně, tady máme teda nějaký. Koukám na to ještě vylet nahoru, tak. Tady máme, jak kdyby to byla nějaká, jo, nic víc, jako já jsem čekal, že se ještě takhle bude. Pozor, zase tady máme ten znak toho draka, jo, který jo, my zrovna potřebujeme. I když teda tohoto je teda Dragon Island, ale teda nevidím tady teda žádnýho draka ani pod náma, nic, jo, to je docela takový trošku zvláštní. Vyleď prosím tě nahoru, nemám nějakýho draka ve prostřed. Hele, tam by možná něco bejt mohlo. Tak pojďme na dive.
A uvidíme, jestli tady teda dole někoho najdem, nebo ne. Počkej, ale to jsou ostrůvky. Teď já to musím nějak bezpečně přijít. Pozor, tady nějaký drak, i tady nějaký drak, pozor. Zastav, tak, dobrý. On ten drak vyletěl? Ne, je tam furt, počkej. Tak jak to uděláme? Já se potřebuji dostat nahoru. Prosím tě, ne, nepadej do lávy. Dělej, vylet nahoru. Take off, dělej, kámo, vylet nahoru. Dobrý, tak já potřebuji k tomu drakovi, hele. Jak se k němu, tamhle se k němu dostanem. Tak, pomalu, tak a dám shift. Skvělý. Stormcutter by mohl možná odlítnout, nebo uvidíme. Hele, máme tady nějakého teda draka. Máš rád masíčko? Má rád masíčko, tak schválně, hele. Vem si maso, jedno, druhý, ha, mám ho už okočenýho skoro. Týká se, jestli spadnu já do lávy. Ne, nesmím spadnout kámo do lávy. Choď se. Mám ho okočenýho. Vylet nahoru, dělej, vylet nahoru, tak super. Krásu, máme lidi novýho draka. Nevím, co to sakra je za typ draka, ale... Hej, ukáž, počkej. Zastav, tak. Wow. Hej, vypadá hodně krutě. Takhle jak orel, když má takhle ty obří křídla, ty kráso. Ten vypadá fakt dobře, se mi docela hodně líbí. Jenže by mě zajímalo, jaký on má teda schopnosti. Schválně, když kliknu. Takovýhle obří plamen do dálky. Tak to je hodně cool teda, to se mi teda hodně líbí. Dobře. A Stormcutter se teda vrátil, skvělý. OK, tak tohoto bychom teda rovnou měli. Tohle je vlastně teda takový ostrov jako s tou lávou. Tak pojďme se možná mrknout ještě tímhletím směrem. Protože tak jako nějak jako předpokládám, že by tam teda jako reálně možná ještě něco mohlo být. Nějaký kus ostrova nebo něco. I když je možný, že tam nebude teda vůbec nic, jo. A když hele, něco tady přece jenom máme. A to je nějaký ostrov, kde jsou kosti? Čušte na to. To jako vypadá to tak, jakože kdyby to byla prostě, ten ostrov byl sestavený Vanaheim. Že jako kdyby ten ostrov byl prostě sestavený z nějaký obří kosti, z nějakého obřího draka, no. Hele, kámo, vidíš ho? Ten vypadá hodně krutě. Co to je za draka? Co to je za draka, kámo? Dívej, sedni si. Co to je, počkej, co máš rád? Maso? Má rád masíčko? Nebo rybičku? Co? Co máš rád, nechceš to? Maso chceš. OK, vem si ho. Ještě chceš? Počkej, pojď sem. Kámo, kolik chceš, už mám jedno maso jenom. Já už nemám maso, kde mám jako sebrat? Ježiš, kámo, tady dokonce i mini drak. To je jaký dítě, ne? Ukaž, co to je za draka. Kámo, nazdar. Ježiš, to je roztomilý. Hele, rybičku? Ne, nedá si rybičku, to je celkem škoda. Ještě byl roztomilej dráček, ty kráso. Ty jo, OK, ale já teda vůbec nechci se přiznávat, jako to většinou udělám, že budu furt neustále říkám do kolečka, ale tohle draka bych chtěl, jako nevím jak ho ale ochočit, to je ten největší problém, jako jo, protože on to stále jenom žere a nic jako jinýho nedělá, nedáš si rybičku, bys možná mohl taky, ne, nechceš? Nechceš rybičku, tak to je hrozně napad, protože nemám žádný maso, já nevím, jak mám maso sebrat. Jako maximálně napadlo z těch ovcí, co tady jsou, ale já to jako nezískám, když nemám žádný meč, jo. To je to nejhorší, to třeba na té mapě prostě nechápu, proč vám nedají ruky aspoň nějaký meč, jo. Abyste mohli prostě třeba něco takhle zabíjet, abyste mohli získat nějaký maso, když jste na cestách. Něco. Hele, jeden kus masa, to je jako jediný, co jsem teďko dostal, kámo, takže pojď, kámo, pojď. Ochočím si tě. Dělej, pojď sem. Jo, kámo, jedno jediný maso a mám to. Dobrý, takhle, teď si tě musím ochočit tím, že na tebe teda budu jezdit. Tak, dobrý. Mám ho. Oh, nice. Kámo, tak ten je obří jak sviň. Počkej, vylet nahoru. A chlusni. Oh, tak dává se jakýhle pořádný bomby, jo. Kráso, OK, tak to vypadá velmi, velmi dobře. No, tak či tak, ještě nemáme teda obhlídnutou celou mapu, takže já tady tohle draka tady asi nejspíš nechám, protože teda vody teda jak koukám hrozně pomalej. Vezmem si toho draka, kterýho máme tady tohodle, protože ten je prostě daleko lepší, si myslím. Ale já jsem spokojený s tím, že máme teda prostě dalšího draka, že máme vlastně všechny hotový, když to tak vlastně řeknu blbě. Teda aspoň já teda v to doufám. Musíme se tak potom podívat do toho berku, jestli jsme to teda dali nebo ne. A pojďme si teda prohlídnout teda zbytek mapy. Jak vypadá teda zbytek mapy? Dole jsme to teda fakt ještě jako neprohlídli, takže to aspoň zjistíme. A uvidíme, no. Když už jsme samozřejmě u toho, možná bychom mohli dostat i tady tyhle ty trepry, prostě, proč ne, když už jsme tady teda u nich. Takže pojďme krásně tady tak na ně hezky jako nalítnout a dostaneme vás všechny ty kráso. Pojďte. Počkej, když já teda tím spíš přemýšlím, že já dám take off a já dám dive tady k ním,
a všechny teda dostaneme tady takhle hezky na té lodi, protože to bude daleko jednodušší. Tak, tamhle týpky ještě, dělej, dostaň ho, super. Musím říct, že teda je to teda daleko teda s ním jednodušší, než jako za nějakého jiného draka, protože ty krásy, takovýhle plameny, to je šílený, jako takovýhle plivat, tepe. Magořinec. Tamhle jsou ještě další. Kámo, už nemusíš plivat, jo, já už neklikám, v pohodě. To je taky občas jako divný, no. Tak, skvělý. Máme teda všechny. Super. Tak, a pojďme se teda mrknout, jakýho tady máme draka, jo, tady toho, no tak to tady nechám. To nechci. Jako tak či tak já jako jsem ho osvobodil, takže jako to je asi jako nejdůležitější, že jo. Dobře, tady máme teda další lokaci. Kámo, co to je za lokaci? Červený úplně totálně tady je. Co to je za ostrov? Ukaž to. The Rockery. Velmi zajímavý ostrov. Ale nevidím, že byste teda spavnovali teda nějaký draci, ale vypadá to, že to je takový ostrov, jakože už jenom z názvu, že tady budou teda sami asi nejspíš kamenný draci, jo. Což my kamenný draky máme, takže nepotřebujeme už žádný, teda aspoň já v to doufám teda, jo. Ještě kdyby to bylo napsal, že jejich dalších 10 druhů, tak už bych fakt jako asi nevěděl. Tak jak tak koukám, tak tady pod dole pod tím berkem žádný ostrov není. To je docela zajímavý, protože to je poprvé, co tady jako takhle tady žádný ostrov není, že by jsme někam letěli, jo. Takže to je docela fakt zajímavý, ale tamhle dálce už máme nějaký ostrov, který to bude takhle hezky vpravo dole. To vypadá, jak by to byl to nějaký, já nevím, podzimní ostrov. Itchy Armpit, OK. Co tady třeba najdeš za draky? To by mě taky celkem zajímalo. Uvidíme, co tady teda jako... Mně tady přijde, že tady jako tady nemůžeme najít vůbec nic třeba, jo, například si myslím, jo. Protože, sorry, to je lokace, kde máš sem jenom tyhle ty stromy a to je všechno, jo. Tady vůbec nic kámo nemůže být, ne. Ale i když tady máme nějakýho draka. Wait. No jasně, je tam. OK. Dobře, vidím to jednoduše. Zajdeme teda zpátky na berg. A uvidíme teda, jestli jsme splnili komplet všechny teda questy. A těžko říct, třeba už dostaneme token a příště teda půjdeme asi nejspíš už jako na finálový quest, tyjo. A vlastně ve finálovém questu bych to potom viděl reálně tak, že pokud jako ještě bych zašel teda na tu základnu těch banditů, jak jsme tam byli poprvé, že jo, nebo po druhé, ve druhém videjku, nevím, teď těžko říct, tak bych teda zašel tam, aby jsme teda osvobodili tu bílou běsku a uvidíme, jak to dopadne, protože já bych tu bílou běsku na 100% chtěl teda osvobodit, protože přece jenom bych tomu škyťákovi, nebo myslím, že to je škyťák, ne to je škyťák, to je ten vlastně, co na něm jezdí, že jo, tak prostě by to mělo být jako dohromady, no, všechno, co si budem. Takže hele, měl bys mít teda všechny draky, já teda zajdu k tomu Fishlexovi. 4 ze 7 Dragon Species tamed? Jak jako 4 ze 7? Co to je za kravinu? Díky, já mám všechny. Tak teďko teda fakt reálně nechápu, co teda po mně chtějí, protože jsem odchočil úplně kompletně všechny. A nevím jako, co mám ochočit teda dál, co si budem teda. To teda fakt teď nechápu. Takže nevím, co po mně chcete teda, jako jestli mi to kvůli tomu jako, jak to říct, jestli mi kvůli tomu prostě teďko zakážou jít dál, nebo jak to říct, tak mi to bude fakt skvělý, no. Čučte na to, já tady mám prostě všechny draky už, tak nevím, co po mně jako chcete. To jsem s tím drakem jako měl sem doletět, nebo jak to mám jako chápat? Nebo jestli jako chce, abych s tím drakem tam jako k němu došel, nebo já nevím, možná, je to možný jako, jo, možná to tak bude chtít, hele. 5 ze 7, skvělý, takže fakt, že asi jo, hele, takže já teďko tady ještě vezmu tohohle draka, protože s tím jsem teda taky za ním nešel, takže dráčku, ty pojď taky, šma, tak, dojdi tady k němu, díky, ano, a teďko už oni jak všichni za mnou letějí, to je hrozný, a ještě si vezmu teda asi nejspíš tohohle draka, ne, počkej, já myslím jinýho, já potřebuji tady tohohle draka, který jsme vzali minule, toho kamennýho, protože s ním jsem teda taky nedoletěl, takže toho taky musím teďko sebrat, a... To by měl být poslední, ne? Máme všechny! Nice! Tak skvělý! So much potential research, paráda. On prostě jen to neviděl, že jsme ho dovezli, no, jednoduše. So many infinite and delicious possibilities, jasně. Take this fish token, díky, kámo. Take it, now I have to work to do. No tak dej mi to ale, kámo, no, díky. Dobře, vezmu si teda draka, jednoho. A doletíme teda nahoru, dáme to tam a uvidíme, co se dál teda rádi bude dít. You're the master of many dragons, take to token to the great hall place on the display. Nice. Tak, už jsem hezky tady, takže mu to tam hezky teďko donesem a Snorlout, ne počkej, to není Snorlout, to je ten Fishlex, že jo, což je tady, jo. Super, je to tam, skvělý.
Takže mi zbývá fakt už jenom jeden a máme to. Máme jeden token jedinej, tyjo. Co tady vůbec ten hiccup? Ten mi, co? 6 ze 7 regionů explored. Počkej, on mi říká, že mám teda prej navštívit všechny regiony, ale mě už jsem navštívil přece úplně komplet všechny, ne? Možná jsem maximálně nenavštívil ten, co je vpravo, tyjo, mě napadá. No, tam se teda ale asi vydáme až příště a vypadá to, že možná díky tomu taky něco dostanu. No, těžko říct. To zjistíme příště, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a příště budeme pokračovat dál. Tak zatím, čus!